Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z OMSI 2. Jsme tady na mapě Pražský Citybus na lince 143 a pojedeme tady z Evropské na stadion Strahov. Takže je se na co těšit. Jak jste si mohli všimnout, máme tady Solaris Urbino 4. generace v jeho 18-metrové kloubové verzi. A máme tady dneska repaint, fiktivní repaint PIT Pražské integrované dopravy. A máme tady vlastně společnost Dopravní podnik hlavního města Prahy. Je to, jak říkám, fiktivní repaint, takový autobus v Praze doopravdy nejezdí, ale je dostupný na Marvyho stránkách tady ten repaint a musím říct, že je fakt povedený. Vlastně i sedačky by měly být poměněný. Jako fakt se mi to tady líbí, celkově ten autobus vypadá fakt pěkně, tak jsem si řekl, že ho dneska vezmeme na projížďku. Tak jo, takže my máme odjezd až za dlouho. Za 13.50 máme odjezd a je 13.09. Já bych teda posunul čas a můžeme se vrhnout na jízdu. Tak, my za půl minutky máme teda odjezd, takže si nastartujeme autobus. Tak, můžeme si zavřít dveře. Zařadit, odbrzdit. Nevím přesně, jak tady pojede dobře nebo nepojede dobře hlášení. Myslím si, že ten autobus není úplně uspůsobený na pražský hlášení, takže jo, to je jenom hlášení nebo pípání jenom o tom, že už máme odjezd. Takže si myslím, že to hlášení nebude úplně dobře fungovat, ale uvidíme. Tady tu mapu jsme už jednou měli na videích a jeli jsme vlastně akorát opačný směr, no, z toho Strahova jsme jeli semka na tu evropskou. A tam nám stojí sorka, nám vodilo. Doufám, že nám nevzal cestující, ale vypadá to, že ne. Tak, ještě se podíváme na ten autobus venku teda. Jako je fakt pěkný, jo, celkově ten repaint. A hlavně ten autobus, tohle, kdo byste to nevěděl, tak tohle je můj zdaleka nejoblíbenější autobus teďka evropský. Jsem rád, že v Brně jezdí jak vlastně trolejbus v téhle kastli, tak jako autobus. A fakt je to za mě nejhezčí a je to nejhezčí autobus prostě evropský, takže asi tak. A jsem moc rád, že vlastně od toho IVA máme tak krásný modely. Jako fakt je to úplně, fakt ty modely jsou strašně pěkný, takže jsem rád, konečně máme kvalitní Urbina 4. generace. Tak, zleva jede auto, ale jede pomalejc, takže to ještě stihneme. Kavkova příští zastávka, Prašný most. No, ono to prostě bude hlásit tak jako divně, no, takže bohužel. Samozřejmě teď bychom to měli ohlásit těsně před příjezdem na tu našu zastávku, ale ono to hlásí prostě takhle, no. S tím asi nic neudělám. Jako mohl jsem teoreticky to hlášení, ty zvukové soubory z hlášení, pardon, úplně oddělat. Mohl jsem ty soubory úplně oddělat, ty zvukový, ale jsem si řekl zase, že aspoň to uslyšíme, no, nějakým způsobem třeba to hlášení. Tak, vadí mě teda to hlasitý topení. Takže to hned vypnu tady na zastávce.
Tak, to je totiž fakt strašně hlučný. Tak, můžeme asi pomalu odjíždět. Škoda, že ty přední dveře prostě nejsou, že nejsou taky na poptávku, no, že si je člověk musí otevírat manuálně. A tak dá se na to zvyknout, no, když prostě tady po pravé ruce mám hned myš, tak akorát zmačknu tlačítko na na tu poptávku a pak ty dveře, že jo, ještě manuálně domáčknu. Prašný most. Příští zastávka, vozovna Střešovice. No teda úplně se mu nechce do toho kopce, no. To budeme mít problém tam na ten, tam k tomu stadionu vyjet, jo. To je vždycky strašně, tam je to strašně kopcovitý. Tak, tady stíháme zelenou. Tady vyjíždíme na tramvajové koleje. Tak a tady se na semaforu řídíme čočkama, ale vidím, že máme volno, takže paráda. Zase všichni nastupují jenom před ním. Jako je třeba dobrý, že tady otevírají ty poptávkové dveře i zvenku. To je strašně super. Tak teď se jenom přeřadíme zase zpátky do pravého pruhu. Tak, pecka. Vozovna Střešovice. Příští zastávka Malovanka. Tak tady červenou jsme vychytali, ale to vůbec nevadí. Až se podívám. No, takže mám zpoždění minutku. To vůbec nevadí, aspoň to můžeme vzít trošku svižnic. Tak zaber trošku, zaber rochu. Tyjo, to jsem fakt zvědavý, jak to vyjedeme k tomu Strahovu tam, no, na ten Strahov. To budu muset zmačknout furt plnej, furt držet plnej plyn, no, furt na kickdownu. Třeba jako musím říct, že se mě strašně moc líbijou tady ty tramvaje tady na té mapě. A i ta T6, ta je prostě tady strašně pěkně zpracovaná. A i ta T3. Celkově, že tady ty šaliny, pardon, tramvaje jezdijou, to je strašně super. A jezdijou vlastně obě, jak v solo verzi, tak ve dvouvozové verzi. Díky. To je borec s tím Mercedesem. Tak. Tady to prostě je dost zvláženo na těch kolejích. Tak, tam pojedeme doleva, takže se tady dáme do levýho pruhu. Tak, snad nám to tady padne, tady je to třeba strašně blbý to odbočení, no. Chápu, že se tady nevyšel pruh, ale mohl tady ten pruh levej být jenom doleva odbočení, no. Teď tady blokujeme vlastně ten pruh rovně, že jo. A tak mají pořád volný ten pravý. Ani nevím, jaký je tady interval, ale myslím si, že už auta zastavují, no, paráda.
Tak tady zastávku nemáme. My jedeme až na tu malovanku, což je docela daleko tady odsaď. Se divím, že tady mezi těma zastávkama není nějaká ještě mezi zastávka. Úplně zbytečný semafor. Tady bacha na ten přechod. Jako tahle mapka se mně fakt líbí, jak je prostě z reálného pražského prostředí. To je úplně boží. To město je skvěle zpracovaný, prostě ty detaily tady. Reálně zpracovaný. Ty semafory, že jo, všude čočky na tramvaje, jezdící tramvaje, prostě to je to fakt super, no. A už jsem to říkal několikrát, kéž by taková mapa byla i z brněnskýho prostředí. To by bylo úplně nejvíc. Tak, někdo nám vystupuje. Tak, zpoždění 1,5 minuty, to vůbec nevadí. Tak, omluvte teda takový klepání, jestli slyšíte v mikrofonu, ale bohužel sousedí nad náma rekonstruují byt, takže je to teď takový horší. Ale udělat se to musí. Tak, poměrně dobrý zátah teda do toho kopce to má. Koleje Strahov. Příští zastávka, stadion Strahov. Ale jo, jede to fakt dobře. Myslel jsem, že to je, pojede špatně. Ale jede to dobře. Držím teda plnej. Teď dokonce musíme jí ubrat. No, akorát jsem nechtěl, aby to přeřadilo. A ono si to zase naopak hezky podřadí. Ale jo. Jako dobrý, dobrý. Není to vůbec špatný. Teďka bude následovat zastávka koleje Strahov. No a pak už budeme na Strahově na konečné, takže je to kraťoučká linka tady, ale mě to prostě baví, no. Jak jsem už několikrát říkal ty detaily, tak já radši budu mít malou mapku, kterou projedu do 10 minut, ale a nepřestane mě bavit, protože ty detaily mě na té mapce baví tak hodně, že prostě jsem schopný uhrát pořád okolo. To je jako Kojetice. Já si Kojetice prostě občas jako zajedu, protože mě to baví, jak ta mapka je pěkně zpracovaná. Tak, můžeme zavřít, můžeme. Že se podívám, abych nikoho neskřípl. Tak, za náma nic. No a přichází naše poslední zastávka. Stadion Strahov. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. No já ještě najdu až tady. Všichni nám krásně vystupují. Takhle to chceme. Nikdo tam vypadá to, že nezůstal. Takže si to zavřem. A ještě tady přejedeme na odstavnou plochu.
Tak zprava to vypadá, že jede auto, jasně. Tak, teď už by to mohlo být volný. Tak, tady se hezky skroutit. Kam to píchnem? Jak je to tady volný a není? Tak to píchneme tady ob jedno místo od té karosy. Ať se ještě třeba podíváme na auták zvenku. Tak, zaparkováno, takže už můžu přepnout jenom takhle kameru, takže vyřadím. Tak, vypnem motor a otevřu přední dveře. Tak jo. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Bylo takový kratší, ale myslím si, že se poměrně povedlo. Vybral jsem docela pěkný vůz. Prostě můj oblíbený Solaris 4. generace. Totální topka, co se týče vzhledu. A i pohodlí pro cestující a tak dále. A tady v těch barvách toho PIDu, možná ještě se chcete asi nějaký můj názor tady na to barevný schéma. Vím, že bylo kolem toho takový kontroverze, ale že to bylo drahý a že to není pěkný. Za mě je to takový minimalistický, mně se to třeba hodně líbí, ale jestli to stojí za ty peníze, to už asi nechám na každým. No. A jinak tady na panelech se mě bohužel nezobrazuje správně ta linka a cíl, protože to hovko není prostě přizpůsobený pro tenhle autobus, takže to omluvte. Dobrý, tak jo, takže já se s vámi loučím a u dalšího videa zase ahoj.